poderoso. Foi aqui, por que nós estaremos já de hoje? O que pode um closou, a tu pai? Takže si dáme něco pro mladý. Rybičky 48, zamilovaný, nešťastná. A jo, taky zamilovaný a nešťastný. Ještě umeju na dobrý večeře, aby drhnu balu. Svačinu udělám si do práce a odcházím z domu. A skvělou ženu. Je pelá mi, že je Boží jedinou.